Vítám tě u dnešního pohlazení, kde se společně podíváme na emoce, jelikož kvalita tvého života se rovná neboli odpovídá kvalitě tvých emocí. Rovná se tomu, co zažíváš, to, co cítíš. A jelikož stojíme na prahu nového roku, tak právě se nabízí ta otázka. Co chceš v tomto roce zažít, zažívat? Jak se chceš cítit každý den? Jak se chceš cítit třeba teď v lednu? A možná teď v lednu cítíš, že máš spoustu předsevzetí, že všechno je super, že se do všeho pustíš. A jak se chceš tedy cítit, když se bude tento nový rok chýlit ke konci? Už to víš? Pojďme se tedy společně podívat na ty emoce, jak vlastně fungují. Co to vlastně jsou emoce? Velmi těžko se o nich mluví nebo složitě se vysvětlují, ale všichni je cítíme, všichni prožíváme emoce, prochází naším tělem. Někdo cítí emoce více v hlavě, někdo více v srdci, někdo zase více třeba v žaludku nebo v bříšku. Všichni víme, že prostě tady ty emoce jsou. A když je cítíš v tom těle, tak je jasné, že tedy jsou silně propojené s tvým tělem. A to je velmi dobrá zpráva, protože pokud jsou propojené emoce s mým tělem, to znamená, že já mohu ovlivňovat mé emoce i přes mé tělo. A pojďme si to hned zkusit. Zadívej se teď dolů, sklop očí, podívej se dolů, trošku se zhrb a ohní krk. A jaké pocity k tobě teď přicházejí? Když se díváš dolů, tak je možná, že cítíš nějaké pochyby, máš strach, možná se cítíš i méněcenná. Je to spíš takové něco, co tě stahuje směrem dolů. A teď naopak podívej se nahoru, podívej se do dálky, směrem jako na horizont, hezky si srovnej záda, uvolni ramena, otevři hrudník. A jak se cítíš teď? Určitě vnímáš ten rozdíl mezi tím, když se dívala dolů a když se teď díváš na celý horizont, který se ti nabízí, jaké možnosti se ti otvírají, co všechno na tebe v tom novém roce čeká. Takže jen to byl takový malinký příklad, ať si to zvědomíš, jak přes naše tělo ovlivňuješ to, jak se cítíš. Není to jenom něco, co přichází zvenku a ty to nemůžeš ovlivnit. Je to právě naopak. Ty tvé emoce, ty je můžeš ovlivnit. A to přes 3 pilíře, o kterých ti chci říct. Prvním pilířem je tedy tvé tělo. Přes své tělo můžeš ovlivňovat to, jak se cítíš. Jak se potom i díváš vlastně na to, co se ti děje. O tom, jak emoce jsou silně provázány s tvým tělem, mluvím i ve webináři zdarma, takže můžeš se na něj podívat, nechám ti odkaz pod videem tady v komentáři. Ale pojďme už tedy na ten druhý pilíř. Tím druhým pilířem jsou samotné emoce jako takové. Protože když přijde nějaká emoce, tak ty se nemusíš nechat strhnout tou emocí, ale můžeš na ní nějakým způsobem reagovat. Nebo všichni reagujeme na naše emoce. Ale záleží, jestli ty se rozhodneš, jakým způsobem budeš reagovat, nebo se necháš ovlivnit, jakoby strhnout tou danou emocí. Takže rozhoduješ ty. Když se mi něco děje, tak potom rozhoduješ ty si nejdřív uvědomíš, co se ti děje a pak se rozhodneš, aha, mně se děje tohle, takže můžu udělat tohle, můžu, nebo tamto a můžu reagovat takovým způsobem, jakým si já vyberu. Ale je to o tom tvém rozhodnutí. Jo? Emoce nejsou o tom, že se nechám jimi zahltit a vlastně třeba stáhnout i někam, kam nechci, ale naučit se s nimi pracovat takovým způsobem, že si řeknu, tedy, aha, děje se mi tohle, cítím to někde v těle a pak se tedy rozhodnu, co s nimi. A třetím pilířem je naše hlava, jsou naše myšlenky, mysl,
která silně ovlivňuje to, jak se cítíme. Podle toho, na co myslím, se podle toho i cítím. Když budu přemýšlet jenom o nějakých katastrofických scénářích, budu přemýšlet o tom, co všechno se děje špatně, co všechno jsem udělala špatně, tak se i podle toho budu cítit. Začnu o sobě pochybovat, začnu mít strach. A když naopak si ty myšlenky v hlavě přehodím na jinou frekvenci a budu myslet pozitivně, začnu si všímat toho, co všechno se mi daří a zaměřím tu pozornost tím směrem, kterým chci a kterým vím, že mě podporuje, že mi dává smysl, tak samozřejmě se budu i takto cítit. Takže to jsou 3 základní pilíře, které ovlivňují kvalitu našich emocí, tedy potažmo, mi spadla knížka, potažmo kvalitu celého tvého života, protože podle toho, jak se cítíš, tak i žiješ svůj život. A tyto 3 pilíře jsou základem mé metody Spirála harmonie, která je základem i programu Konečně znovu zářím, který začíná 22. ledna, teď roku 2026. Takže pokud chceš do hloubky, pokud chceš jít do hloubky právě jít v těle, v emocích i v hlavě, tak je to ideální příležitost. Pokud tě opravdu láká změnit nebo prožít ten celý rok, který tě čeká jiným způsobem než obvyklým, chceš začít zářit zevnitř směrem ven, můžeš si se mnou domluvit krátký bezplatný hovor, kde se podíváme na to, co se ti děje a jestli tento program je pro tebe vhodný. A nebo se můžeš podívat na bezplatný webinář, jak se dostat z bludného kruhu stresu a únavy, na který se můžeš přihlásit zdarma. Nechám ti teda ten odkaz tady pod videem a tam ti vysvětlím ještě podrobněji, jak vlastně hluboce je tvé tělo propojené, jak jsou emoce propojené s tvým tělem, kde se ukládají a jak s nimi pracovat. A ještě na závěr bych ti chtěla říct, že vlastně ten vnější svět, ve kterém žijeme, můžeme často jen velmi málo ovlivnit, ale to, co máš ve svých rukou, to, co můžeš ovlivnit, je to, jak to budeš vnímat, jak to budeš cítit, jak na to budeš reagovat. A to se tvoří zevnitř. Ty můžeš začít, i když venku nebude slunečno a nebude všechno zářit, ty uvnitř můžeš začít zářit směrem ven. Tvoříš ten svůj pocit uvnitř sebe. Není to něco, co ti je dáno, že se to na tebe valí jako z toho vnějšku, ale konečně můžeš vzít ten svůj život do svých rukou a začít ho tvořit přes své tělo, přes své emoce a přes svou mysl. A teď už ti jenom popřeji nádherný rok 2026, ať se ti splní všechna přání a nezapomeň, že ten svůj život tvoříš zevnitř, směrem ven, že to není dáno vnějším světem, ale tím, jak se pohybuješ, jak stojíš, jak sedíš, jak se cítíš a jak smýšlíš, což jsou 3 pilíře pro tvůj harmonický život, pro to, abys konečně znovu zářila. Takže pokud chceš, abych tě na této cestě provedla, nezapomeň na program Konečně znovu zářím, který začíná koncem ledna, anebo mrkni na bezplatný webinář, jak se dostat z bludného kruhu stresu a únavy.